Vážené dámy, vážení pánové, vzácní hosté, studenti, studentky, přátelé. Scházíme se v období listopadových událostí, které proběhly před 75 a před 25 lety a můžeme říci i před jedním dnem. Protože 17. listopad je každý rok se opakuje s neměnou pravděpodobností od zavedení kalendáře, který užíváme. 17. listopady 89 a 39 spojovala jedna idea, která by měla platit pořád, a to je boj za svobodu, za demokratické a humanistické ideály naší společnosti. Otázka boje proti nacismu, komunismu, proti režimům s násilím a bezprávím by měly být jednou z našich hlavních, bych řekl, priorit, aby jsme se těmto režimům či stavům a situacím bránili. Na to, aby jsme mohli být i svobodní a mohli jsme se bránit, potřebujeme mít vědomosti, potřebujeme mít vzdělání, znalost, zkušenost, protože jenom vzdělaný člověk není náchylný na různá jednoduchá řešení s různým podtextem a je schopen kvalifikovaně argumentovat a kvalifikovaně se bránit těm svodům, které přicházejí z okolí, a hlas sirén, často podporovaný médií, je někdy velmi silný. A právě vzdělaný člověk, univerzitní prostředí, které musíme šířit do veřejnosti a předávat tyto zkušenosti veřejnosti, je naše jedno z hlavních poslání. Já jsem samozřejmě plný dojmu i včerejšího dne, kdy si nedovolím, a ještě se k tomu v písemné formě dnes vyjádřím, když jsem stál tedy po 25 letech na Albertově a před 25 lety na Albertově jsem byl v rámci Městské vysokoškolské rady SSM, jako byl kolega Martin Mejstřík a další, když jsme jednali samozřejmě s ostatními kolegy o tom, aby ta demonstrace mohla být, aby tam hodně lidí přišlo, tak musela být povolena. To povolení se získalo a probíhalo to tam a já jsem hovořil jako jeden ze svolavatelů za první lékařskou fakultu a její fakultní výbor SSM. Musím říci, že se na mě také pískalo, někdo mi i tleskal. Když jsme tam hovořili třeba s kolegou Drábkem, který vydával už 2 roky předtím samizdatový časopis na naší fakultě jako ročníkový časopis, kde byly různé zajímavé texty a přetisky i některé věci k Václavu Havlovi. A musím říct, že ta atmosféra byla mnohem kultivovanější, než byla včera, a mě osobně a studenti z Komory rady vysokých škol se k tomu vyjádřili, protože tam se by měli bychom ctít demokratické ideály, jak demokracii patří vyslechnout druhý názor, a někdy i ten dav, který tam byl, bych řekl, trošku tu hranici té demokracie překračoval. Jistě je třeba vyjádřit svůj názor, ale měl by být určitým způsobem kultivovaný, a jako pískat při studentské hymně Gaudeamus sigitur je trošinku divné, a to se teda minule před těmi 25 lety nepískalo. A kolegové mi říkali, studenti, že tam v davu říkali, ale teďka mluví rektor, a pak mluví kolega, vidím, tak říkali, rektor, chceš rozbít hubu? Jo, takže ten dav byl, vyjádřil svůj názor, červené karty tam byly a s lidmi, kteří šli na Národní třídu a podobně, tak říkali, tam ty protesty byly úplně jiné. Takže já věřím, že budeme ctít demokratické principy, budeme hájit svobody a především pro mladou generaci je třeba připomínat, bych řekl, zdůrazním více ten listopad 39, který je často zakryt událostmi, které si mnoho z nás pamatuje a mnoho z nás jich bylo účastníky v roce 89, protože v tom roce 1939 nacismus poprvé ve velké síle ukázal v Čechách a na Moravě svoji pravou tvář,
kdy zemřeli a byli bez rozsudku popraveni 17. listopadu nevinní lidé, lidé, kteří chtěli hájit principy masarykovského Československa, principy svobody a demokracie. Takže já věřím, že i tato konference a jistě nějaký sborník nebo informace z ní bude kultivovat občanskou společnost z České republiky a bude ozřejmovat historické milníky a souvislosti mezi listopadem 39, listopadem 89 a naší současností a budoucností. Děkuji vám. Dámy a pánové, kolegyně, kolegové, mladé kolegyně a mladší kolegové. V českém listopadu se dějiny někdy stemňují, jindy projasňují. Listopad 1939 znamenal v českých zemích, zbavovaných německou okupací sebevědomé minulosti a tvořivé budoucnosti, čas kostižerný. V takové podobě dosud nepoznaný. Jeho zlotvorná novost vyvolávala otázky postižených, zasažených, jimiž byl národ sám. Ostatně, tady jsou otázky z oněch zimničních dnů. Kam? Okna vlaku byla zakryta záclonami, za nimi vládla listopadová noc. Kam ten vlak vlastně jede? Už svítalo, s kulinami pronikalo světlo, u závor zahlédly hloučky lidí. Někteří si otírali oči. Možná, že kvůli ním, kvůli českým studentům, které včera ráno vyhnali nacisté z kolejí, trápili v ruzinské jízdárně a pak nastrkali do vagonu. Vyděšení cestující ještě nevěděli, že na konci této cesty bude koncentrák. Proč? Zeptal se, když ho zatýkali. Řekli mu, že se zanedlouho vrátí. Nemusí se zvlášť strojit. Venku s ním smíkli. Proč? Optal se znovu. Netušil, že už je vlastně mrtvý. Kudy? Chtěl vědět Karl Hermann Frank na vyslýchaném. Kudy se dá nejsnadněji vniknout do studentských kolejí? Začený mu to musel nakreslit. Vedle papíru a tušky ležel bičík. Ruka se při kreslení chvěla. Česká pseudointeligence bude vyhlazena, posmíval se vězní německý státní tajemník. Teď už mohl. Zvláštní akci 17. listopad 1939 spustit naplno. Proč tedy? Pro germanizaci prostoru a lidí. Zbavit český národ inteligence. V nacistických úvahách to byla nebezpečná vrstva. Od prvních chvíl okupace si gestapo její příslušníky zanášelo do kartoték. Říjnové a listopadové demonstrace v Praze se hodily za záminku. Pravda, byly nepříjemné. Rušili v Třetí říši oslavy válečného triumfu nad Polskem. Sebejisté vítěze překvapili. A tak rozhorčení, ba rozběsnění se rozhodli udeřit. Zastrašit národ a zároveň začít útok proti inteligenci. Kdo? Původců a inspirátorů úderu bylo více. Především
sám Hitler. Měl jsem to z Čechy udělat jako z Poláky, vyhrožoval protektorátnímu vyslanci Chválkovskému 16. listopadu. Nevadí, ještě to mohu provést. Do každého hloučku se teď bude střílet z kulometů a dojde-li k nějaké demonstraci, srovnám Prahu se zemí, jako jsem to udělal s Varšavou. Nemluvil o tom poprvé. Už v roce 1932 se s tímto plánem svěřil jednomu spolustraníkovi, který si ho zapsal. Hovořil o něm asi i s dalšími, ti si však poznámky nedělali. Karl Hermanu Frankovi v srpnu 1938 řekl, že si po válce, s níž počítal, zajatého Beneše sám oběsí. Prezident mu byl symbolem české inteligence, která měla zmizet. Poněmčení by se jí netýkalo, jevila se nebezpečnou. Našli by se způsoby, jak se jí zbavit. Kdo ještě? Samozřejmě už zmíněný Karl Hermann Frank, druhý muž v okupační správě protektorátu. Chtěl být prvním. Už v sudetoněmecké straně si vysloužil pověst tvrdého politického býtce, který na Čechy tak říkajíc platí. Zamýšlel si ji nejen udržet, ale ještě ji posílit. Měl k tomu prostředky, již nejen politické. Před odletem do Berlína k Hitlerovi 16. listopadu si zjistil, zda je v německých koncentračních táborech dost místa pro větší počet Čechů. Bylo hned v jednom u Berlína. Jak? Za každého zraněného Němce zastřelit 3 české studenty, nařídil Hitler, a zavřít české vysoké školy, zatím na 3 roky. V Trojce se Führerovi zalíbilo. Přesný počet popravených si určili v Praze a české vysoké školy nacisté samozřejmě nemínili už nikdy otevřít. Kdy? Okamžitě. Akce začala ještě v noci po návratu protektorátních vládců od Hitlera. Z Pečkova paláce, kde už od května 1939 sídlilo gestapo, ji řídil sám K.H. Frank. Nešel vůbec spát. Cítil velkou příležitost. Zalarmoval policii a jednotky SS. Narychlo vznikl seznam obětí určených popravě. Na jménech nezáleželo. Hlavně, že vybraní měli co dělat s českým studentským hnutím. Jeden byl Slovák. Zatčení je udivilo. Nevíme, jak se s nimi zacházelo před popravou. Asi surově. Nikdo je nesoudil, jejich otázky je nezajímaly. S mrtvými se rozmluva nevede. Zastřelili je muži v černých uniformách. Generál Foss vybral střelce, kteří nezaváhali. Po válce během soudu se Foss rozplakal. Má rodinu, prosil soud, aby na to myslel. Každý ze zastřelených byl z nějaké rodiny. Kde? Všude, kde byly české vysoké školy, v Praze, Brně i Příbrami, vtrhli na fakulty a do pracoven učitelů, přihrabovali se v knihách a spisech, hledali závadnou literaturu, takové české byl bezpočet. Jednali tvrdě a uvážlivě. Čeští profesoři pro ně byli gaunery.
Do studentských kolejí vpadli jako do nepřátelských pevností, snad čekali, že je budou muset dobývat. Měli zbraně i obušky, zastrašovali byly a rozbíjeli sklo i hlavy. Šlapali po postelích a po knihách. Vyděšené studenty mačkali do aut a autobusů. Nejdřív je odvezli do Ruzyně, to byl začátek. Znovu kam? Už to věděli. Vlak zastavil v Oranienburgu, pak šli ještě kus cesty pěšky. Konečnou stanicí byl koncentrační tábor Sachsenhausen. Jatky Berlína, říkali mu sami nacisté. Za pár minut udělal z českého studenta sachsenhausenského vězně. Proměnu urychlili facky a kopance. Nacisté zatím pro své ozbrojené a jiné instituce zabírali budovy českých vysokých škol. Už nikdy neměli sloužit české vědě a kultuře. Už vůbec nemělo být české vědy a kultury. Nezávislá věda a kultura byly nacionálně socialistickému režimu nebezpečnými všude. Ostatně nejdříve je napadl doma, v Německu. Kultura jako dílo, v němž se zašlé dědictví věků, zmnožuje o vklady nových pokolení. Jako aktivita přispívající k vytváření a určování hodnotového systému, humanizaci vztahů mezi lidmi, národy a státy byla vystavena revolveru, jeho terčem. Byla odsouzena k umlčení. Čechům bylo třeba vzít dosavadní dějiny, zvláště novodobé, v nich došlo k renesanci češtví. Zasloužila se o ně především inteligence, původem z městeček a obcí, citem je rozumném, spjatá s národním hnutím a pak s československým státem. Z říšských zemí Čechy a Morava měla zmizet, tak uvažovali různé náměty na jejich germanizaci. Dokonce i zmocněnec Wehrmachtu generál Friderici byl v tom už v roce 1939 rozhodný a jednoznačný. Napsal do jednoho projektu. Inteligenci lze s ohledem na smýšlení sotva získat a na druhé straně představuje zatížení také proto, že by znovu a znovu uplatňovala vůči ostatním částem českého obyvatelstva nároky na vedení a tím by rušila co nejrychlejší asimilaci. Proti živlům, které pracují proti chystané germanizaci, se musí ostře zakročit a musí být vyřízený. Tak se uvažovalo i v říšském kancléřství, když se tam 16. listopadu ohlásili protektor Neurath a K.H. Frank. Zároveň se hledala vhodná taktika, jak v této chvíli sklidnit protektorátní území a nepřivodit si další obtíže. O tomto zvláštním hledání si zapsal poradě přítomný ministr propagandy Josef Goebbels do svého deníku. Cituji z něho. Přemýšlíme sem a tam. Budeme-li postupovat příliš ostře, pak existuje nebezpečí, že Hácha se svou vládou odstoupí. To nemůžeme momentálně samozřejmě potřebovat. Bezprostřední nebezpečí nehrozí, ale může tady být dříve, než se člověk naděje. Češi jsou v podstatě štváni zahraničními vysílači. Eventuálně by jim museli být zabaveny rozhlasové přijímače a použity jiné šikany, které národ zasáhnou a obrátí jeho zlost proti štváčům. Protektor Neurath je poněkud měkký. Frank by nejraději celou protektorátní autonomii zrušil. Ale pak bychom už neměli nic, čím bychom mohli hrozit.
Češi jsou podivný národ. Jako všichni Slované žijí v zemi přání, sní o iluzích, které nemají žádný reálný základ. Ke strojení pučů byli však svými dějinami vychováni. Goebbelsova a především samozřejmě Hitlerova obava, že protektorátní vláda odstoupí, což by bylo nepříjemnou a nežádoucí komplikací pro okupační režim, nebyla bezdůvodná. Ve vládě se o tom vážně uvažovalo. Několik ministrů se pro demisi rozhodlo. Výhrušky Frankovi a také Neurathovi však nakročení k vládní krizi zastavili. Z venkovských měst přicházela ale do Prahy hlášení nejen, to cituji z nich, o stísněné náladě a ohrožení výkvětu národa, ale také o zášti českého obyvatelstva proti příslušníkům říše a Němcům vůbec. Rozkol mezi Čechy a Němci se, pokud to bylo ještě možné, dále prohloubil. Frank ostatně veřejně pohrozil, že, cituji z jeho prosincového projevu, cituji, že kdo není s námi, je proti nám. Kdo je proti nám, bude rozdrcen. Před ničím a před nikým neustoupíme. Pořádek v Evropě tentokrát uděláme my. Pro české vysoké školy nebylo už v této nové Evropě místo. Listopadový zásah postihl 1223 pedagogů, 15 172 studentů národnosti české, 2394 studentů národnosti jiných, 10 univerzit, technik a fakult, včetně Akademie výtvarných umění. Hitler chtěl českému národu předloužit směnku po válce, tak se aspoň vyjadřoval, a nepochybně by měla i krvavý obsah. Rozhodl se pokračovat ve válce. Mírové nabídce, o níž se veřejně zmínil v říjnu 1939, nevěřil ani on a především on. Pro válku potřeboval i klidný a výkonný českomoravský protektorát. Pražské říjen a listopad o poklidu nastaveném v protektorátě nesvědčili. Překvapilo to. Protiokupační protesty se zdvihly v době, kdy je průběh války neinspiroval a nepodpořil. Byly v tomto směru akcí ojedinělou a samostatnou a mělo se to v budoucnu ještě opakovat. Odpor a odboj dávali o sobě vědět, ač okamžitý chod války nevytvářel naději. Patřilo to ke zvláštnostem české rezistence a vůbec chování a smýšlení českého obyvatelstva. Hitler si cenil, jak dobil české země, i když jinak a jinde dával přednost válce. Od října přemýšlel, kdy a jak zaútočit na západě. Vítězná euforie z protipolského tažení byla v německé společnosti stále znát a Hitler ji chtěl aspoň na čas ještě udržet. Disonance ho rozčilovaly. Váhání německých generálů předem zaleklých bojů se západními mocnostmi. Nezdařený atentát na něho, jemuž unikl jen náhodou a jenž by ho jinak asi vyřídil. A pražské demonstrace, znamení, že ovládnutí českých zemí není zdaleka úplné. Útok na západ musel ale z více důvodů odkládat a udělal to celkem více než 20krát. Mírové sondáže, rozběhlé od října 1939,
ale podivné a nevážné, byly v říšském kancléřství předem oslyšeny. Německé podmínky, vyvolané spíše zvykem nenechat řeč stát, vždy počítali s tím, že české země zůstanou současnému znásilňovateli. České demonstrace chtěly nepřímo působit i na tyto sondáže, které se v Praze spíše tušily. Protesty měly svět upozornit, že protektorát je opravdu jen pro tentokrát a že československá státní idea je stále živá. Protihitlerovský svět to zaznamenával a akceptoval postupně. Jeho zděšení a soucítění vyvolával stále především osud Polska a Poláků, jejich rozbité země, německé zločiny nejrůznější podoby a drastických důsledků. Už se vědělo o zvláštních honech na polskou inteligenci. Teď se k ním připojil i útok na inteligenci českou. Svět ví, oslovil ve vysílání britského rozhlasu Edward Beneš české spoluobčany, pateticky, ale okupační doba takový ton žádala, že podléháte dnes jednomu z nejhorších režimů, jež historie zná. Svět ví, že se tomuto statečně a důstojně bráníte. Celý svět však také je si vědom toho, že všechny ty hrůzy a násilnosti mohou být jen dočasné a že musí být důkladně odčiněny ve chvíli, kdy přijde nevyhnutelný a strašlivý konec tohoto německého nacistického pekla. To potřebovali čeští lidé slyšet. Slova měla v tomto případě zvláštní účin. Napřimovala páteř a vracela naději. Naděje byla v prvních chvílích koncentračnického věznění samozřejmě vlastní i českým studentům. Nejdříve v doufání, že zadráty oddělující je od jejich dosavadních životů nebudou dlouho. Časem, vlastně brzy, se ukázalo, že tuto představu dočasné zkoušky na přežití ničí surová, dosud zcela neznámá realita. Českou vysokou školu měl nacistický režim napříště v seznamu jen jako instituci bývalou, navždy odepsanou. Žádný Čech by se už nestal vysokoškolským studentem na české škole. Ostatně i studentů nižších škol a žáků měl ubývat, a to bezodkladně. Tvrdé zacházení, označované také jako převýchova, čekalo učitele. Byli v podezření, že jsou příliš spjati s demokratickým československým nedávnem. Většinou opravdu byli. Vyšší princip mravní přivedl některé i do odboje. Přes 1000 se jich stalo obětí perzekucí. Mohli si ponechat jen dřemen od kalhot a kapesník. Většina sachsenhausenských studentů ostatně sebou téměř nic neměla. Tak se to aspoň jevilo strážcům. Ve skutečnosti si sachsenhausenští häftlingové přinášeli sebou to, co jim pak pomáhalo přežít. Své vědomosti, znalosti, vědomí potřeby pospolitosti, pěstované pak tím pevněji, čím bezohledněji se prodlužovaly a násobily dny věznění. Byli z různých oborů a teď zjistili, že by bylo prospěšné si je po chvílích oživovat, opakovat, přemýšlet o nich před spoluvězni a od nich zase uslyšet o oborech jejich. Vznikal díl zapovězených škol jako specifické semináře, jako
diskusní kroužky. Mimořádně silným pojítkem přirozeného, dychtivého, objevujícího mládí se stávala kultura, oživovaná hudba, literatura a z ní především poezie. Do paměti se vraceli básníci, potěšili mysl a povzbudili srdce. A z paměti se začaly vydrolovat verše jako zrnka z klasu, vzpomínal po letech jeden z vězněných. A tím chlebem jsme se živili. Byl to chléb vzácné střídy, nesmírně drahé a milé vůně a chuti, chléb poezie. Chléb poezie, právě tak se jmenovala poválečná antologie básní rozpomínaných v Sachsenhausenu. Postaral se o ní Josef Strnadel a v novém nedávném vydání Zdeněk Pousta a Jiří Zapletal. A Univerzita Karlova jako nakladatel. Nevelká knížka, velký čin. Úžasné, co vše bylo z paměti ponížených a strádajících oživeno. Poezie tu přinášela i představovala právě onu naději. Válečný čas přece nepracoval pro věznitele. Čas byl v tomto případě bratrem srdcí pro následovaných. Báseň Josefa Hory o čase jako bratru srdce si v Sachsenhausenu recitovali, opisovali, stokrát četli. Rozumíme tomu. Potoky mezi Vrbovým, motýlí louky domoviny, dny jež procházející se růžovým úsvitem rovin mezi stíny. Ustaňte v běhu, dny větrné, postavte do trávy své stany. Ruka jež ticho rozhrne, vymije šátkem tmy mé rány. Jiný vítr a jiný den, mocnější slunce nad hlavami. A k jiným hvězdám v jiný sen nebesa otočí se s námi. Čas, bratr mého srdce, jež jde a odměřuje mi hodiny bytí, zaváhá, zhroutí se do tváře mé, usne a zavoní jak kvítí. Ne všichni se vůně kvítí dočkali. Přeživší nikdy nezapomněli. Nikdy. Vážené kolegyně, vážení kolegové, do toho zahrnuji i studenty. Já jsem původně měl také připravený text, tak jako většina ostatních, ale prožitek posledních dnů tak nějak rozpohyboval moji mysl, že jsem si řekl, že to risknu a otevřu tady několik, v podstatě tři témata, která pokládám za důležitá, nemám je zdaleka domyšlena, budu nahlas přemýšlet, ale snad právě na půdě Univerzity Karlovy by to nemělo vadit. Já se musím ještě dopředstavit. Já jsem jediný z přednášejících, který pro to, o čem budem mluvit, nemá akademickou průpravu. Nejsem ani historik, ani ekonom, ani sociolog. Budu mluvit o problémech dějin, ekonomie, sociologie. A ne, že by to bylo důležité, ale škrtněte si to CSC. V mém životě nebyla žádná etapa, kdybych mohl tento titul získat a už se o to ani snažit nemohu. Budu mluvit o třech tématech. Tak částečně to je v tom zadání česká společnost tehdy a dnes. O tom, jaký režim jsme v listopadu 89 opouštěli. Tomu říkají transitologové, což už je dneska taková subdisciplína politologie, teorie přechodu,
tomu říkají charakteristika opouštěného režimu. Na první pohled to vypadá jako politikum a pro mnoho lidí to je politikum. Pro mne nejenom v tuto chvíli, to není zdaleka především politikum, ani spor mezi politology, je nebo měla to být mimořádně praktická otázka v době, kdy se hledali způsoby transformace, zejména právě ekonomiky. Nestalo se to tenkrát, nebylo to téma. A druhé moje téma je prvky kontinuity v tom vývoji 89 až dnešek a třetí logicky naopak diskontinuity. Tak už se mnohokrát řeklo, že to zhroucení celého toho komunistického systému bylo neočekávané. Neočekávali jsme to my, neočekávali to ani politici světového formátu, ani jejich tajné služby. Tudíž jsme ani nebyli na to připraveni a tady v Československu vytýkalo se to disentu, že nebyl politicky vyhraněný. To byla naše volba. My jsme vydrželi 13 let každý rok vydávat několik důkladných dokumentů o stavu této země, to nemluvím o monitorování všech možných výčinů režimu a přešlapů. A to jsme mohli dokázat jedině tehdy, kdy jsme si svoje politické, ideové, ideologické preference nechávali pro sebe. Nebyli jsme vyhranění, nechtěli jsme být. Proto jsme vydrželi na české poměry opravdu hodně dlouho, téměř 13 let. Nebyli jsme připraveni a ta situace nás zaskočila. Já jsem měl výjimečnou příležitost, byl jsem téměř přinucen, ne, ale exil, který se scházel každý rok z celého světa kousek za bavorskými hranicemi ve Frankenu, tam měl otec Opasek opus bonum, jemu se podařilo shromáždit opravdu celý exil od krajního prava do krajního leva. Všichni o tom mluví jako o nesmírně důležitých prožitcích. A já jsem byl vyzván, abych pro to zasedání napsal něco jako zprávu o stavu Unie. Tak to samozřejmě neznělo. Ten text se jmenuje Československá společnost v 80. letech. Ta výzva mě došla někdy v září a já jsem to v říjnu poslal a oni tím zahájili to zasedání. Je to asi 18 stránek a je to teda svědectví, jak přinejmenším já jsem tu situaci viděl a já jsem se snažil nemluvit jenom za sebe. Je to docela skeptický text, rozhodně nepředpokládám, že za rohem je listopad. Naopak jsem se soustředil na všecko to, co může brzdit ten pohyb ke změně, na vested interests, na zájmy, kterými je ta společnost prorostla a které mají tendenci ten statu quo držet. V té době už jsme věděli, na jaké obrovské potíže okamžitě narážejí Poláci, Maďaři, celá řada lidí se lekala. Ale proč to říkám? Já jsem tam psal, že to, co drží ty poměry, už dneska není ani tak ta STB, jako určitá míra komplicity mezi mnoha zdatnými lidmi, kteří se už naučili s tím režimem žít, kteří se naučili využívat jeho nedostatků, ti nejšikovnější už je umějí sami vytvářet a žít z toho, a že spousta jinak agilních a schopných lidí už prostě jede v těch kolejích a že to prostě, že vzhledem k těmto zájmům nečekejme,
nějakou mimořádné vzedmutí aktivity té společnosti. Pak přišel 17. listopad a já jsem si první dny úplně zoufal, pro Boha, co jsem to napsal. Začal jsem se po tom textu schánět a oni říkali, to už vyšlo v tom a tom anglickém časopise a to už odvysílala Svobodná Evropa. A já jsem si říkal, to jsem se teda seknul. No ale jak šly roky, tak jsem si říkal, že jsem se teda až příliš trefil do všeho toho, co tady ten vývoj k nějaké zdravé společnosti brzdí. A je tam v podstatě, předjímám problémy, kterými i dnes žijeme, takže je mi to líto, že ten text je bohužel až příliš výstižný. Ale pořád jsem se nedostal k tomu základnímu problému, tedy charakteristika opouštěného režimu. Z toho mého textu je zřejmé, že si asi nemyslím, že jde o režim totalitní. To je dneska, jak jsem řekl, předmětem politických sporů a vášní. Já to vidím jako velmi praktický problém, protože tady byly v zásadě dvě koncepce transformace ekonomiky. Ta jedna vsadila na receptář nebo imperativy, které byly někdy v roce 1992-1993 pojmenovány a jaksi katalogizovány jako takzvaný Washingtonský konsenzus. V tom roce 90 se to tak ještě nemenovalo, ale bylo jasné prostě o co jde. Ty základní nástroje myšlenkové, kterými ten federální scénář byl vytvořen, je klasická nebo přesněji řečeno neoklasická ekonomie. To je zhruba to, co je v té učebnici slavné Samuelsonově, ze které se učí studenti už dlouhá, myslím, desetiletí, ale s výrazným akcentem na imperativy, se kterými přišla Chicago Law School Milton Friedman. A teď už jsme u těch režimů. Ta jeho škola dlouho nebudila Bůh ví jaký zájem, ale pak začalo docházet v Latinské Americe nejdříve tedy k převratům a ne, už jsem druhý, který tady téměř spadl, k přechodům a oni vymysleli takzvanou šokovou teorii, využili určitého chaosu při tom přechodu a skutečně v těchto režimech ty jejich recepty se svým způsobem osvědčily. To je především Pinochetovo Chile, je to i Bolívie. To znamená, co nejrychleji, šokově, deregulace, liberalizace, privatizace. A tyto receptury byly akceptovány autory toho federálního scénáře. Já tam zdůrazním dvě věci, jednak tu šokovost, rychlost. Běhaly takové sugestivní obrazy, jde o to přeskočit propast, to nelze udělat na dva kroky, tím méně na tři, anebo proběhnout hořícím lesem, a to je třeba co nejrychleji. V pozadí byly i někdy vyslovované hrozby, komunisté by se znovu mohli chopit moci co nejrychleji. Takže ta šokovost a ta deregulace. Deregulace, protože ten socialistický stát byl charakterizován jako samozřejmě příliš silný neboli prostě totalitární a je třeba ho zbavit celé řady funkcí a uvolnit to všechno trhu, který řadu věcí si dokáže zregulovat sám. Jenomže ty jihoafrické režimy byly autoritářské režimy, to nebyly totalitní režimy. Já tady nechci vás zdržovat
nějakými definicemi, ale ten autoritářský režim se vyznačuje tím, že celé sféry života, celé segmenty nechává svému vlastnímu životu, svým způsobem nechává žít občanskou společnost, nezajímá ho trh a tržní mechanismy, to všecko běží. Velmi si hlídá opozice, jakmile se objeví jenom nějaké náznaky, tak dokáže být neuvěřitelně krutý. To víme z toho, jak se dosud hledají stovky a stovky lidí, kteří zmizeli v Argentině, v Chile, patrně schození z letadel do Tichého oceánu. Ale trh funguje. A svým způsobem i občanská společnost tam, kde si dává pozor, aby se nedotkla politiky. Jenomže u nás nic z toho neexistovalo. Nepochybně tady byl totalitní režim v 50. letech a budou trvat spory o tom, dokdy, to tady vůbec nechci otevírat, netroufám si, ale samozřejmě po trhu tady nebylo ani památky. Pak přišel ovšem režim, který nemá jméno, bohužel, obecně vzato nějaký posttotalitární režim, ale to je chabá definice, ta vlastně nic neříká, jenom, že to bylo něco, co bylo po. Politologové vymysleli asi 8 adjektiv k tomu posttotalitní, já si teď vybavuju frozen, zamrzlý. Mně se spíš vybavují taková nevědecká adjektiva jako rezignující, unavený, no to není samozřejmě definice. A tento režim tady umožnil vzniku jakéhosi trhu, ale to byl ten vůbec nejhorší myslitelný trh, který vůbec se skutečným trhem neměl nic společného. To znamená trh bez pravidel, bez institucí, bez účetních knih, bez daní, prostě volný ring. No a co se stalo? Tím, že se použily ty receptury vhodné pro ty autoritářské režimy, tak chtě nechtě se tento divoký trh, tento volný ring, jaksi prosákl do nových poměrů a s jeho důsledky se potýkáme dosud. Ukázalo se, že v prvních měsících a letech lidi znepokojovali, zejména při té první malé privatizaci, ty peníze, které si nahrabali řezníci, zelináři. To vůbec nakonec nehrálo roli. Důležitý byl ten takzvaný sociální kapitál, ne ty peníze, které se dají spočítat. Toto hrálo a hraje dosud svoji roli. Ten pojem tehdy u nás nebyl ani v oběhu. To jsou všechny ty známosti, informace, dovednosti, které určití lidé měli možnost získat ještě tedy před listopadem, typicky pracovníci zahraničního obchodu. Modelově přímo a vidíme to i na konkrétních příbězích těch lidí. Ti měli obrovský náskok před ostatními a využili té záměrně chabé regulace a měli úspěch, který se v některých případech až teď zhodnocujeme a my se nestačíme divit. Já vůbec jsem měl pochybnosti od začátku, jestli ten stát socialistický byl skutečně tak silný. On byl všudy přítomný, on do všeho mluvil, on byl, jak jsem řekl, represivní, ale on přece taky nedokázal prosadit své právo. Proto ta šedá ekonomika tak mohutně vzkvétala. Oni oficiálně mluvili o 30-35% ekonomiky, že je šedá, to znamená mimo jejich kontrolu. Ten stát byl svým způsobem mimořádně nevýkonný. Zdaleka nedokázal
ani tehdy prosazovat tehdejší právo. Mně to připadalo, že to je jako ten obr v tom Cimrmanově, v té Cimrmanově hře dlouhý, široký a bystrozraký. Ptají se na něj, na obra, on říká, ano, ano, on tady byl, tady byl, tady taky byl, tady všude byl, tady taky seděl. Ale prostě ten imperativ té deregulace nebyl na místě, vycházel ze zkušeností úplně jiných režimů a reagoval na stát, o kterém se mělo za to, že Bůh ví, jak silný, a on už zdaleka tak silný nebyl. Ke slovu se tehdy vůbec nedostali ekonomové, kteří to viděli jinak. Takový Mlčoch, jak on se jmenuje, Slavomír? Lubomír, abych mu nezapřel jméno. Seděl dlouhá léta v Tesle Holešovice jako ekonom a pak napsal vynikající studii o tom, jak funguje socialistický podnik, a dokazoval, že to státní vlastnictví je prostě fikce, že už dávno v řadě podniků, nevím jestli úplně ve všech, ti manažeři s tím státním majetkem už zacházejí jako s vlastním, už s ním svým způsobem obchodují, hrají ty hry s tou plánovací komisí, aby měli co nejnižší plán a co nejmenší zásoby a tak dále. Ten svět byl úplně jiný, ale ta ekonomická reforma se postavila na předpokladu, že vlastnictví je nadále státní, a především na tom, že stát je příliš silný a je třeba ty regulační funkce omezit. Byla tady druhá varianta té ekonomické transformace, byla mnohem slabší, protože to byla varianta jedné z republikových vlád, tedy té české. Slovenská vláda neměla vůbec žádnou variantu, protože Slováci se bohužel především obávali, že ať to dopadne jakkoliv, že oni na to jako vždycky doplatí. Takže my jsme byli jaksi velmi slabá strana v té hře a my jsme naopak vsázeli, a to byl ten lnářský tým z března už 90, na to, čemu se říkalo, ten pojem už dneska je pomalu, už vypadl z používání, ordoliberalismus. Křesťanští demokraté po válce ve Spolkové republice, Erhard za Adenaura, Erhardova reforma, postupné kroky, země je zdevastovaná totalitním režimem. My jsme taky byli, ale s odstupem 20 let na začátku 50. let, ty důsledky trvaly. Čili postupné kroky takové, aby bylo možné se vrátit zpátky a opravit se. Vlastně jedním slovem nám nejvíc prostě vadila ta šokovost té reformy, která se nakonec prosadila. Když k tomu připočtete, že si Občanské fórum ke všemu ještě zbytečně zkrátilo mandát o polovinu na 2 roky, tak jsme se i svou vlastní, ne nezodpovědností, nedostatkem představivosti ocitali neustále v časové tísni. Proto pak takový spěch na tu kuponovou privatizaci a přetahování se české a federální vlády, které podniky zprivatizujeme po našem způsobu, najdeme jim solidního zahraničního partnera, ale Škoda mladá Boleslav. Dvě odlišné koncepce, které každá vycházela z jiného hodnocení té výchozí situace. Tady existoval, všechny instituce trhu byly zlikvidovány už v 50. letech, ale pak se tu rozbujela šedá ekonomika bez pravidel. Tato základní charakteristika, myslím, v té koncepci Klausovy transformace chyběla. My jsme byli daleko skeptičtější, opatrnější, ale neměli jsme váhu, byli jsme, jak jsem řekl, pouhá
jedna republika. Dneska, když člověk začne spochybňovat, jestli tady byl totalitní režim do 17. listopadu, tak se okamžitě ocitá prostě na lavici hanby a Bůh ví, co ho motivuje, je to téměř tabuizované téma. Mnohým lidem to vyhovuje, když se řekne, že tady byl totalitní režim do poslední chvíle, tak vlastně jsme všichni z obliga, nedalo se nic dělat, totalitní režim neumožní, aby se cokoliv pohnulo. Není to pravda, tady už dávno totalitní režim nebyl a byl tady jakýsi post totalitní režim, který tady nadělal strašné škody, se kterými se vyrovnáváme až dosud. Já si nemyslím, že revoluce nebo převraty začínají definicí výchozího stavu, ale přesto ta lehkomyslnost, jakou se ta vítězná verze transformace nastartovala, ta je prostě neospravedlnitelná a je to jakýsi výraz pýchy abstraktního rozumu, je to sociální inženýrství par excellence a některé ty chyby jsou zřejmě nevratné, aspoň tam, kam já dohlédnu. Takže první problém, nedefinovali jsme si výchozí situaci, nebo ta vítězná koncepce si nedefinovala výchozí situaci a nechala se obloudit tehdy módním neoliberalismem Miltona Friedmana, jehož recepty se osvědčily v úplně jiných podmínkách. Druhé téma, co trvá, co jsou kontinuitní prvky. Já si myslím, že jsme pořád slabá společnost, ve smyslu slabá občanská společnost, se stále silnou a obávám se sílící potřebou silného vůdce. To jsou komplementární jevy. A pořád si myslím, že ten stát byl a je slabý. O tom, že byl slabý tehdy, jsem mluvil a dneska není schopen vymáhat své vlastní právo. Viz nekonečné hledání nějakého optimálního vztahu mezi těmi složkami, které realizují právo. Teď jsme znovu před dalším kolem sporu o koncepci státního zastupitelství. Kde se ta slabá společnost, slabá občanská společnost, odkud to máme? Jistě po listopadu tady druhý a třetí prezident se výrazně vymezovali proti občanské společnosti. Václav Klaus přišel s tím, že to je koncept levičáckých intelektuálů z východní Evropy. Samozřejmě, že ten koncept je starý od skotského osvícenství a žije v různých variantách, různě je pojmenováván, ale samozřejmě, že to není žádný vynález levičáckých intelektuálů. Proti občanské společnosti se tady udělalo tolik, jako v žádné jiné zemi přecházející k parlamentní demokracii a tržní ekonomice. Takže nelze se divit, ale myslím, že to je vážnější, protože ona, ta občanská společnost, byla slabá i v té době, kdy se opticky zdá, že mimořádně vzkvétala. Druhá polovina 19. století, úžasný rozmach spolkaření všeho druhu. A když se na to podíváte zblízka, tak vidíte, že všechny ty spolky všeho druhu se vlastně ve velké části země vymezovaly nikoli proti státu, což je charakteristika občanské společnosti vůči tedy Vídni, ale vůči německým spolkům. Ty Sokol a Turnverein jsou jasné příklady, tady byla někdy až symetrie, všechny ty matice a všelijaké obranné spolky. Protože občanskou společnost charakterizuje
To, že je určitou bariérou proti rozpínavosti státu. Ale tady to byla bariéra proti zprvu rozpínavosti, pak už obranářství toho německého občanského živlu. Za první republiky si občanskou společnost v podstatě rozeberou politické strany. Úspěch agrárníků je mimo jiné v tom, a to byl genius Švehly, že všechny ty své voliče systémem všech myslitelných zařízení a spolků, nejméně 25, obstaral od kolébky až do smrti. Ty všechny organizace, spolky pracovaly pro určitý typ občanů, pro voliče agrární strany. A tak to bylo i s ostatními politickými stranami. Měli svoji vlastní občanskou společnost. Zase se nevyhraňovali vůči státu, ale vlastně byli do něj vtaženy skrze ty politické strany. No, po válce o tom nemá smyslu mluvit. A výsledek byl, že v tom listopadu česká občanská společnost byla téměř nulová. Je-li občanská společnost sumou sfér nezávislosti na státu, tak Polsko bylo v té době vlastně jedna velká občanská společnost. 10 milionů odborářů, katolická církev, polský venkov, který nebyl združstevněn, mnohem nezávislejší univerzity. Takže se nelze divit, když já při každé příležitosti zdůrazňuji, že to byli Poláci, kteří ten systém nahlodali a vlastně oni ho největší měrou prostě destruovali. My ne, nám nezbylo, než se prostě přidat do toho závěsu. Takže s tou občanskou společností je to u nás tradičně problém, navíc je tady ten koncept nepolitické politiky, který nevynalezl Václav Havel, jak se občas říká, je to starý koncept, Karel Havlíček Borovský, Masaryk, ale často byl zneužíván jako důkaz, že Havel Občanské fórum nepřeje politickému stranictví. No, ale do prvních voleb šlo Občanské fórum s heslem Strany jsou pro straníky, Občanské fórum je pro všechny. Já si to snažím vybavit, jak tohle to destruktivní heslo. No prostě se tušilo, že se to bude líbit. Vynalezl to Vladimír Železný, nikdo nic nenamítal, ani Václav Klaus, dokonce se fakticky chlubil, že on získal nejvíce preferencí a je to pravda. No ale to je dost špatný začátek teda. Budování politického pluralismu. A dneska jsme v situaci, kdy, jako kdybychom se vrátili na začátek a znovu prostě politické strany požívají stále silnější nedůvěry a na vzestupu jsou hnutí, která nikdy nemohou mít demokratickou strukturu a vlastně svým způsobem nechávají vyrůst vůdcům. Takže to je kontinuita neblahá. V tomto smyslu jsme neudělali žádný velký pokrok a dneska 40% poslanců patří k nestandardním subjektům z hlediska parlamentní demokracie a je velmi pravděpodobné, že jich bude ještě víc. A v čem vidím velký moment diskontinuity? Tady už tuším, že historici prostě mě to strhají, ale to je rozdělení Československa. Z původně mnohonárodního, pak více národního Československa je dnes středně velký, někdo řekne menší, národní stát etnicky zcela homogenní. Ještě v roce 1938 bylo Československo státem s největším procentem
jiných národností než ta československá. A vidíte, československá, to samozřejmě i to byla fikce, ve skutečnosti to byli Češi a Slováci, takže by to procento bylo ještě mnohem větší. Dneska jsme prý po Islandu etnicky nejčistší stát v Evropě. A mnozí lidi řeknou, no teď konečně, no, tak to snad o to jde, ne. Jenomže co, proč mě to... Já skončil rozpadem Československa definitivně jeden velký sen o jednom velkém národním úkolu, závazku, který jsme na sebe vzali v roce 18. Vzpomeňte při těch mírových jednáních 18, 19, kolikrát se objevuje v těch memorandech jakési Švýcarsko. Chceme něco takového. To byl opravdu mimořádně náročný, ale velmi počestný úkol nad tím národnostně pestrým obyvatelstvem vytvořit vyšší patro občanského státu, politického státu, státu občanů. To jsme slibovali světu i sobě, proto jsme taky dostali ty hranice, které jsme dostali. Já neříkám, že jsme se vůbec nepokoušeli. V druhé polovině 20. let to podle mého názoru vypadalo docela nadějně. A pak už to všechno, pak už to bylo horší a horší. Přišli jsme nejdřív o Židy, potom o Rusíny, ty Beneš daroval, nabídl je už v roce 39, pak jsme se zbavili Němců a v roce 92 jsme se rozešli se Slováky a s Maďary. Takže z toho nejpestřejšího státu Evropy se stal stát homogenní. Myslím si, že si neví sám se sebou rady, že neví, čí je, neví, kam patří. Vidíte v posledních letech tak nejisté stanoviska zahraniční politiky. Nejdřív jsme se do Evropy spontánně hrnuli, pak jsme začali pochybovat. Dneska, kdyby bylo referendum, možná, že bychom z Evropské unie vystoupili trošku, asi přeháním, ale ne moc. Nevíme, jestli opravdu patříme k Západu, nebo jestli vlastně nás lecos neoslovuje z těch východních typů režimů autoritářských. Když jsem poslouchal projev polského prezidenta Komorowského na Albertově a vedle projev našeho prezidenta, tak jsem si uvědomil, jak se vzdalujeme a jak obrovské rozdíly jsou dneska v sebevědomí těch Poláků, i když oni jsou větší a tak dále, ale taky tam ten vývoj k těmto postojům nebyl přímočarý a jednoduchý. A jak my jsme dneska potížisti a nevíme, kam patříme, a já jsem přesvědčen, že to prostě souvisí s tím, že jsme ten velký úkol dílem vzdali, dílem byly podmínky pro jeho splnění obtížné až nemožné, ale už je to pryč, už prostě nikdy nemůžeme vybudovat politický národ, protože ten je vždycky tím vyšším patrem a my už jsme dneska jenom Češi a za trest ještě taky Romové. No. Děkuju.